Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je podplukovník Ivan Kratochvíl, velitel československých vojáků v záloze za mír. Ivane, vítej u nás ve studiu. Děkuji za krásné přivítání, dobrý večer všem. Tak v první řadě bych se chtěl zeptat, jak vnímáš tu celkovou současnou situaci. Za prvé se to sešlo tak nějak divně. Cvičení obrana 2020 České armády, budeme si později říkat, o čem to je, Defend 2020 Europe, to je, taky se o tom popovídáme, do toho koronavirus, do toho v podstatě ropná krize, ano. Začátek ekonomické krize. Ano. Nějak se nám to, Ivane, sesmolilo všechno dohromady. Je to náhoda? Musím tě pochválit, že jsi to vzal ze všech čtyř zásadních základních směrů, protože všechno dohromady je jedna obrovská velká krize, celosvětová krize. Krize, která má zatím ještě pořád několik způsobů řešení. Bohužel jedním z těch způsobů řešení je třetí světová válka. Ano. Ale k tomu se dostaneme. Nebudeme... Každá válka je pokračováním neúspěšné politiky, ano. Se říká. Takže tomu se dostaneme, začneme na našem malém písečku domácím, no a pak to tak rozšíříme trošičku. Máš na mysli právě to cvičení české armády. Ano. Tak já jsem zatím nikde nečetl, možná, že ty seš odborník, analytik, vojenský, takže ty budeš mít možná lepší zprávy než já, ale zatímco se kvůli nákaze, nebezpečné nákaze koronaviru zavírá všechno možné i nemožné, dokonce se uvažuje, že se zavřou i obchoďáky, tak já jsem nikde nečetl, že by se to současné březnové cvičení obrana 2020, že by se mělo zrušit nebo odvolat. Nečetl si někdo, nebo máš nějakou informaci? To naše cvičení bylo pod záminkou koronaviru zrušeno. Zrušeno, to jo. Bylo, jo. Bylo zrušeno v podstatě den před tím, než mělo začít. Přípravné práce proběhly, ale dostaneme se k tomu. Tak dostaneme se, teď jsme u toho. Jsme o čem to vlastně mělo být? Tohle cvičení bylo naplánováno v rámci plánovaných cvičení celého NATO a mělo v podstatě připravit naši armádu na to, aby jednotky, velké jednotky NATO, to znamená většinu Spojených států amerických, ale i francouzské, anglické, byly schopny projíždět bez nějakých problémů přes naše území. To byla taková ten hlavní důvod, jak? Protože jestli si pamatujete ještě z loňského roku Ťokův průsmyk, to bylo krásné v podstatě pojetí české vítací politiky národa cizích armád. Nebudu rozebírat teď to, co bylo, já to považuji za náš velký národní úspěch. Jednou to někdo z budoucích... Myslíš Ťokův průsmyk? Ťokův průsmyk, ano. Ťokův průsmyk nebyl sám o sobě. Jo? Tomu něco... Tak se k tomu vrátíme tomu, potom. Tomu předcházelo nějaké věci. Ale oni se z toho poučili tím, že prostě pokud budou muset jít přes naše území, musí to být tady všechno volný. Tohle to je premisa, kterou budeme několikrát ještě říkat. K tomu se musela připravit samozřejmě česká strana, jako provázející strana, jako strana zodpovědná za to, že tady to všechno bude hladce fungovat. A k tomu mělo sloužit toto cvičení, které mělo armádu jako takovou připravit na tyhle ty věci, které jí v podstatě nepřísluší. Tohle to jsou vojenské policejní záležitosti. Tak dostaneme se k tomu, tématu toho cvičení, to je to nejdůležitější. A v tom, kromě těch věcí, jak řekl tiskový mluvčí ministerstva obrany, to jsou přímo jeho slova, oni všichni tyto cvičící jednotky měli zabezpečovat tohle, plus činnost armády proti vlastnímu obyvatelstvu. Ano, já jsem tam četl,
materiálu, který jsi mi poslal, protože jsem to nikdy jinde nevysledoval, že to bylo cvičení proti hybridní válce. Tam byly hybridní, IT a podobně to. Na Sputniku, když si vemeš... Dezinformace. Ano. Dezinformace, vadné weby a takovéhle věci. To jsou věci, které armádě nepřísluší, protože na to armáda není vůbec připravená. A jak můžou cvičit? Já si to nevím. No nemůžou. Když si vemeš ten článek, tak, jak to tam rozebírám, ať zbytečně nemeleme prázdnou slámu nebo dvakrát to tež, je to tam rozebráno. V podstatě to jsou věci, které armádě nepřísluší a které armáda ani neumí. Proti IT hrozbě se může armáda bránit tím, že zabezpečí sama sebe před IT hrozbama. Ale stát jako takovej ne, to je práce někoho jiného. A nebo proti dezinformacím, jak? Proti dezinformacím se můžeš bránit jenom tím, že budeš mluvit pravdu. Ale tak by musela vojensky napadnout Českou televizi třeba. No, a to nejde. A to jsme přesně u toho. Jaké nástroje má armáda? Armáda má vojenské nástroje, proto aby bránila proti vojenskému napadení celistvost a integritu státu. A ty vojenské nástroje to jsou pistole, samopaly, kulomety, děla, tanky, letadla. A teď si vím, že lidi vyzbrojení tímto takovouhle technikou, cvičení na používání této techniky pro jiným lidem, kteří používají tuto techniku, mají zasahovat proti civilnímu obyvatelstvu? Tak a já se zeptám na jednu věc. Za minulýho režimu bylo v Letňanech cvičiště speciálních sil policie, ale i červených baretů, to bylo Paragání, ano. Myslím, bylo to koordinované, já jsem tam jako novinář byl a byl jsem u toho, kde část těchhletěch příslušníků těchhletěch jednotek, jak vojenských, tak policejních, byla oblečena do civilu, do džín a tvořili DAF. Ano. A ti ostatní, co měli ty uniformy, ten DAF rozháněli a mydlili. Učili se jít proti lidem. Ano. Zeptám se tě. Rozháně tím, demonstrace. Nebylo součástí tohohle cvičení obrana 2020 České armády podobné zaměřené, jako to bylo za minulého režimu? Pokud by byli tímto způsobem zaměřeni, tak by nemohli mít samopaly, kulomety a tu výzbroj, kterou armáda má, ale museli by mít štíty, obušky, to, co mají těžko oděnci policie. A to policie je problém, k tomu, jim to rád? No s tím se musíš naučit zacházet, to je jedna věc. A druhá věc, nemáš to legislativně podchycené. Jo. Protože, a teď se můžeme vrátit stovky let do minulosti, postavení vojáka jakožto ozbrojeného člověka v uniformě je zachyceno v mezinárodním právu, v tradicích práva, protože to je člověk, který má kromě jiného právo zabít jiného člověka. V přesně definovaných ano, okamžicích ano. A situacích. To je jeho povinnost jako vojáka. Protože on brání svůj zem. Na to je cvičen. Na to je cvičen. A to je i mezinárodními dohodami podchyceno. Když se vede válka, že vyhlásí jeden stát druhému válku, tak za to, že voják zastřelí vojáka druhé strany, který musí splňovat podmínky, že je voják, to znamená, musí být v uniformě, tak je podle mezinárodního práva v pořádku. To, jestli on to psychicky odnese, nebo to teď řešit nebude. No, jasně, jo? Jasně. Ale je to v pořádku. Když ale takový voják zastřelí civila, tak je vrah. Tam je strašně tenká linie, ale je to linie, kterou lidi naprosto zřetelně vnímají. Proto armáda nikdy nesmí být postavena proti těmhletěm. Tak. Pokud to nejsou lidi, kteří jsou se zbraní a sami porušují, protože když veme do ruky civil zbraň a začne ji používat, tak tím se vyřadí. Ano, civilního to ano. Ale já teda nevím, že by tady se, pokud teda nemáme, nevidíme, neslyšíme trávu růst, jak to vždycky, když si říkal Pithart a dneska se tak chová Hamáček proti domobranám, proti vojákům v záloze, tak kromě těchto těch lidí nebo proti legálním držitelům zbraní, nikdo jiný ty zbraně nemá. Tak mi vysvětlí jako odborník, jak to cvičení mohlo
říkám, zaplať pánbu, že je zrušené kvůli koronaviru, ale jak to cvičení mohlo probíhat a proti komu mělo být zaměřeno? Já bych tu otázku položil úplně jinak. Taky polož. Jak může vláda, která se opírá o Ústavu České republiky, která tvrdí, že funguje na principu demokracie a právního pořádku, porušovat základní zákon, který zřizuje, to znamená ústavu. Ty vojáci v tomto směru vůbec nemají být použity. Můžou být použity v případě, že dojde k nějaké katastrofě bez ze zbraně. Ano, ano, to jsme vidívali. A nebo může posilovat policejní hlídky v případě, že hrozí rabování, ano, jo, ano, a zasahování proti těmhle těm živlům. Ale tam je ten voják jako druhej, jako síla. Jo? Právo tý policejní má ten policista, který on je tam jenom jako podpůrce. On je tam jako druhej, jako pomocník. Tak proto mě, teď zaprvé teda nechápu, jak ta vláda tohle to mohla vůbec vymyslet protiústavně. A druhá věc, já si vůbec nedokážu představit, co tam měli cvičit. No, asi se učili střílet do lidí. Do lidí. Protože jestliže mají bojovat proti dezinformacím, tak podle pana pornoherce Jakuba Jandy jsou dezinformační weby známé, dezinformační a proruské vysílačky taky, třeba my, takže oni by sem přišli s kulometem a tady by nás vystříleli. No, ano. Tohle to cvičili? Pravděpodobně ano. Protože jak jinak chceš proti sobě, nebo proti tobě, jak by mě mohli zasahovat ty, když seš ten dezinformační web, no. Jinak než tím, co mají. No, no právě. To znamená, vletěj sem a ty pohneš trošku rychleji z rukou, protože se lekneš a mu řekneš, že jsi ohrozil a zastřelí tě. No ale to je fašismus. To je fašismus. My záměrně používáme ozbrojené složky proti vlastnímu obyvatelstvu. A co mě nejvíc vyděsilo, když jsem začal proti tomu křičet, že by měli aspoň ty opoziční, ty vlastenecké, nebo ta jediná vlastenecká opoziční strana, která je v parlamentu, tak jediný, kdo se tím začal zabývat, byl sám osobně Tomio. Bohužel Jirku Kobzu jsem nesehnal, takže toho z toho vybírám, tomu se omlouvám. Ale bohužel reakce, řekněme, těch středních kádrů z této strany byla šílená. Do ní se neviděl, že jedná. Já můžu ti slíbit, že o tom promluvím s odpovědným člověkem z SPD, který je v braném, místo předsedo braného výboru sněmovny, Radovanem Víchem. Takže já mu to zavolám, zeptám se ho, zdali ti můžu dát na něj telefon. Nemusíš, já na pana Vícha telefon mám, my jsme momentálně ve při. Vy jste ve při? Kvůli váčemu? To je dlouhodobá záležitost. Ale měl by se tím zabývat. Já určitě by se tím měl zabývat. Já s ním promluvím. Já jsem už mu volal, bohužel mi nevzal telefon, ale jinak je velice vstřícný. Takže já věřím, že se domluvíme a že ho v podstatě, že udělám s ním o tomto pořad. Budu strašně rád. Doufám, že ti neodpoví tím samým jako ten dotyčný pán, který napsal, protože Kratochvíl má styky s Aliancí národních sil, tak já se s tím zabývat nebudu. To mě jako dostalo do kolen, jo. Protože já mám velmi dobré vztahy s Jirkou, s Kobzou, mám, myslím si, dobré vztahy s Tomiem Okamurou a mám dobré vztahy i s komunistama, s Radkem Ondráčkem. Prostě Zdenkem Ondráčku, já se omlouvám, Kriste, pane. A Pepou Skálu. A to, takže jako vlastenec ví, kde má stát a nekouká příliš na tyhle ty hrátky, protože tak na to nemáme kdy. Pokud se jedná o porušování ústavy... To jsou zásadní věci. Tak tam by bylo úplně jedno, z které strany ten impuls přijde, ano. Že jo? Tak já to vidím. No, ono fakticky teda,
díky tomu koronaviru tohleto cvičení bylo zrušené, si říká. Ano. Jo? To oznámilo mluvčí nebo oznámilo ministerstvo obrany. Že to z hlediska opatření proti koronaviru, že třeba se soustředí na jiné věci a teda, že na to nebude kdy. A v podstatě svým způsobem mají pravdu. Svým způsobem. Proč? Teď se dostáváme, my jsme to vzali rychle. No ještě se k tomu vrátím. My se tím dostáváme v podstatě o úroveň výš, na úroveň, řekněme, globální, protože koronavirus je globální záležitost. Vím, že teď skončil pořad, který byl velmi emotivní o koronaviru. Byl to pohled ženský, citový. Já ženy miluju, ale teď mi dámy odpuste, já se na to kouknu ze silně pragmatického vojenského hlediska. Koronavirus je biologická zbraň. Je to uměle vytvořený virus, který je patentován, má patentové číslo amerického patentového úřadu, je zaregistrován, tím pádem se legálně proti němu nesmí hledat. Protilátky a tak dále, a tak dále. Byl jenom dodám, si dovolíš. Podle informací, které mám, tak celý ten výzkum zaplatil Bill Gates. Patentovat si to u amerického patentového úřadu nechala anglická firma, která ovšem je 100% vlastněná jinou firmou americkou, ale aby tam nefigurovala americká firma, proto ten patent udělala ta anglická firma. Celý ten koronavirus byl, podle informací, které se prosakujou, vyroben v kanadské, aby to bylo mimo Spojené státy, takže v Kanadě, v laboratoři. Což dneska není problém, protože tyhle ty velké firmy mají těch laboratoří několik a různě po světě. A v podstatě tam to přišlo na svět boží, protože tam pracovali dva kanadští vědci, vynikající vědci, manželé čínského původu. Ta manželka byla dokonce objevitelkou nebo vyzkoumala lék na ebolu. Nebo která zmírňuje ebolu. A ti, protože byli čínského původu, tak zjistili, že to je dělaný především na genetický nebo na genofond asijských mužů. Takže to oznámili čínským úřadům, protože jsou byli rodilí Číňané. No, samozřejmě šlo jim, jak si říká, český okejhák. Okejhák, no ale oni potom odešli a nikdo neví, kde jsou. Najednou se ztratili a ano, nikdo neví, kde to jsou. To je normální praxe, když dojde k úniku informací. Tak další věc, která dneska jsem četl, určitě jsi četl taky, co tomu říkáš, že podle vyjádření mluvčího čínského, nebo podle ministra zahraničí Čínské lidové republiky, už přiznali, že ten koronavirus zavlekli záměrně sportovci, vojenští sportovci do Wuhanu, když tam na přelomu října nebo listopadu a prosince byly nějaké sportovní hry. Ano. A potom okamžitě odešli při prvních příznacích američtí diplomaté, kteří tam měli nějakou pronajatou budovu. A teď se tam našli nějaké kontejnery s biologickými zbraněmi, teda látkami, takže v podstatě dnes jsem to četl, že čínské ministerstvo zahraničí oznámilo, že koronavirus byl uměle vytvořen a zanešen těmi Američany do Wuhanu záměrně. Tak, co to, Ivane, znamená? To znamená, že válka přechází ze své podoby studené do, řekněme, vlažné až horoucí. Je to krok k zostření války, situace. Protože ta situace nazrávala k tomu, že Amerika se dostává čím dál tím do větší izolace, Čína ji ekonomicky předehnala, v Číně se všechno vyrábělo i pro Ameriku a Amerika ztrácí svoji moc. Potřebovala nějakým způsobem tu Čínu přibrzdit. To je jedna věc. Chemické zbraně, biologické zbraně jsou velmi účinné, ale jsou to zbraně dlouhodobé a musí se používat skrytě. Víme, že první použití chemické zbraně to bylo použití chloru u vesničky Ypres. Použili ho Němci proti Francouzům a výsledek byl
z vojenského hlediska ten první výsledek byl fantastický. Katastrofální pro Francouze. Katastrofální pro Francouze. Výborný, výborný pro Němce. Němce. Ano, protože tam to bylo první použití. Ypr, tam v podstatě všech 100% ano, vojáků. Všichni, co byli v zákopech, tak tam zahynul. Protože nikdo s tím nepočítal, nikdo nevěděl, co s tím. Když to použili po druhý, tak se otočil vítr a běhlo to do německých zákopů a výsledek byl tentýž. Takže se proti tomu samozřejmě začali dělat nějaké opatření, začalo se to používat, řekněme, rozuměji. Každopádně vojáci byli honem rychle vybavováni plynovými maskami na obou dvou stranách. Které se vymysleli. Které se museli vymyslet kvůli tomu. Ano. Takže důsledkem bylo to, že za druhé světové války, jestli si, kdo jste pamětníci ještě filmů, které nebyly nějakým způsobem hollywoodsky upravené, tak tam se o chemických zbraních akorát mluvilo o tom, že každý pluk a vyšší prostě útvar měl nějakého chemika, který tam byl naprosto zbytečný, protože zjišťovali, že chemická situace je taková, že se to nepoužívalo. Ale měli, vozili za sebou chemické masky. Vojáci už je nenosili, ale vozili za sebou, protože průzkum zjišťoval, že ani jedna strana nemá chemické zbraně. Nebyl použit. Nebyly použity, nebyl. Protože byly už nepraktický. V tom způsobu válčení už byly nepraktický. Biologické zbraně, tak jak jsou momentálně používané, zase v okamžiku, kdy dojde k přímému konfliktu, jsou nepoužitelné. Ano. Ty se můžou použít proti týlovým jednotkám a proti obyvatelstvu. Protože toto nečeká, tam ty ztráty nebo ta účinnost použití ty zbraně nejhorší. Takže jsme zase u toho, že prostě to je proti lidskosti, to je proti zásadním nejzákladnějším principům života na této planetě. A bylo to použitý tam. Z našeho hlediska, když to vezmeme, víme, že je to především zaměřeno na Asiaty, to znamená na žlutého člověka, když budeme říkat, že máme černého, bílého, rudého a žlutého člověka, tak je to na žlutého člověka. Nás se to týká z tohoto hlediska zhruba asi z 20% na 20%. Ještě navíc musíme být oslabení. To znamená, že se to týká především bohužel generace tý starší, protože tam už je tolik chronických nemocí, onemocnění. A zeslabená imunita. Tam prostě je to větší pravděpodobnost, že prostě se to načte tím, že to je ten poslední hřebíček, který toho člověka takhle může tam nahnat. Obrana proti tomu je jednoznačná. Mít ruce. Když má někdo rýmičku a kašlíček, poslat ho do postele a zalejt ho horkým čajem. To je prvotní, nejčastější a nejúčinnější profilaxe jako taková. Samozřejmě, když to u někoho se dostane do vyšší fáze, pak už musíme k doktorovi, jako to já neříkám, že ne. Ale tady je, Ivane, ještě jedna věc. Ono se to v podstatě dá nakazit i přes oči. No to ti ale musí někdo prsknout do těch očí. Ten koronavir je velice virulentní na vzdálenost až 4 metrů. Jo, ale to musí na tebe někdo prsknout. Když ti zakašle třeba, že jo? A je nakažený. Tak je to jedna věc. A druhá věc. Jsem to zavlekla pravděpodobně nějaká americká studentka s nějakou kamarádkou, který byl nakažený, a ves je tam taxikář, který potom vozil asi 90 dalších pasažérů, než mu bylo blbě, dnes je v kritickém stavu. A nebyl to starý člověk. Vladimíre, na různé příčiny umírá spousta lidí. To já neříkám, že tenhle ten člověk nemá problémy, že se mu nemají lékaři věnovat, že to máme přicházet. Ne. Je třeba dodržovat tyhle ty základní profilaktické věci. Je třeba dodržovat hygienické zásady. Ano. Ale furt ještě pořád statisticky víc lidí umírá na jiné příčiny než na tohleto. Těhle těch možných, teď jsme v období, kdy jsou chřipkové epidémie, na, řekněme, ne tuto, ale na jiné mutace viru chřipkového umírají lidé taky.
a možná ve větším počtu. Nejsem doktor, nebudu se do toho motat. Podle doktoru právě tenhle ten koronavirus má jméno COVID-19, není chřipka. To je zásadní omyl. To není chřipka. To je úplně jiný kmen. Protože chřipka nenapadá v tom konečném nebo stádiu plíce takovým způsobem, že se rozpadají. Já mluvím o prevenci, o tom, jak se má člověk chovat. A to, jaká se tomu dává mediální podpora, co se tady všechno vyvádí kvůli tady tomu, na to, jaké to má důsledky pro společnost, je to neadekvátní. Já v tomhletom, Ivane, málo když s tebou nesouhlasím, ale v tomhletom s tebou nesouhlasím. Protože ta virulentnost toho viru je několikanásobně vyšší, nežli je normální chřipka. Za prvé, ten vir u chřipky, když se vyprskne, třeba kašlem, okejhnutím nebo to, tak na vzduchu vydrží asi 17 minut. Potom zahyne. U koronaviru, COVID-19, je zjištěno, že vydrží několik dní a dokonce, pokud se prskne na nějaký plast nebo na nějaký kov, tak tam vydrží až 3 neděle. Stačí potom to přetřít rukou, neumytou, dostane se to do tebe. Takže ono to není vůbec nic lehkého, je to nebezpečné. A zeptám se tě, když by to bylo takhle nebezpečné, proč Angela Merkelová tvrdí, že v Německu se může počítat až ze 70% nakažených Němců, což je 57 milionů lidí, a úmrtí by tam byly několik set tisíc až milion. Nebo milionů. Myslíš si, že by to Angela Merkelová řekla do veřejně, pokud by ten koronavirus byla jenom forma chřipky? Už jsem to řekl 3x, řeknu to po 4. Nejsem doktor. Nebudu zabíhat do těch... Ale to jsou fakta všeobecně známá. To jsou údaje, které máme k dispozici. Ano, máme k dispozici. Já jen nespochybnuju. Říkám, z hlediska normálního chování normálních lidí je třeba dodržovat hygienu. Když přijde člověk zvenku, má si umýt ruce. Je třeba každý týden, na co my nejsme zvyklí, ale byli jsme zvyklí ve své slovanské kultuře, jednou týdně mít finskou saunu, nebo říkejte tomu ruská baňa, to je jedno, to je prostě prohřát si organismus na 100 stupňů, zvyšuje se tím imunita a všechny tyhle ty bacily se tímhletím v podstatě zabíjejí. To je jeden ze způsobů, kterým po dlouhodobých historických průzkumech se říká, to je ten důvod, proč v Rusku morová rána, která vyhladila 2/3 Evropy, nezasáhla Rusko. To jsou tyhle ty hygienické návyky. Nebudem to rozebírat. Řekli jsme každý svoje stanovisko. Já ti ho neberu, to já tvoje. Já tebe taky ne, já tohle jdu každýho názor. Já jdu dál. Ještě jenom malinký poznatek o tom moru. Jo? No. Rusko je totiž v tomhletom opravdu hodně specifické. Rusko vzhledem ke svému klimatologickému zařazení nebo jaká tam je zima, tak Rusko má oproti ostatním částím Evropy daleko menší počet krys. A jak známo, morové rány byly zapříčiněny blechami z nakažených krys, které se dostaly s loděma odněkud. Takže proto se, to je jedna z příčin, já neříkám, že ta sauna, ty metličky, nebo ta baňa, jak tomu říkali, že to taky nepomohlo, samozřejmě, jo, ale jedna z příčin byla, že v Rusku bylo v té době mnohem méně krys, které by mohly být infikovaný, než tady v teplejších krajinách. To možný, nehádám se, nejsem historik, beru to tak, jak prostě to, ale tohle to jsou způsoby, jak se proti tomu bránit. Mluvím o profilaktice, o prevenci. Což může udělat každý z nás, to mejdlo máme doma. I když dneska už ty dezinfekční prostředky v podstatě v krámech nejsou, protože už jsou vykoupeny, tak i když ho někdo nemá, tak používejte mejdlo.
prostě, ale chce si to opravdu pravidelně mít v ruce, kdykoliv přijdu domů. To jsou zvyky, které prostě je třeba dodržovat. Koronavirus tím, že dostal takovou mediální podporu, jednak vytlačil všechny ostatní problémy, které se týkají společenské z celého. A jsou mnohdy horší z celospolečenského povědomí. A jako takový pod tímto přikrytím lze realizovat věci, které by jinak neprošly. Absolutně neprošly. Protože by lidem okamžitě došlo a poskládali by si to, pokud by nebyli pod tímto emotivním tlakem, že to prostě není normální. Že tady se připravuje něco hodně ošklivého. Máš pravdu. My tady na jedné straně, Spojené státy, zavřeli hranice pro leteckou dopravu se všemi státy Evropské unie, a to tam i zpět, krom Velké Británie. Ano. Ale v současné době se sem nasouvá 40 tisíc vojáků. A to nejen vojenskými letadly, ale i civilními letadly. Takže tím si uvolnili letadla z civilních linek na to, aby mohli použít pro armádu. Máš nádherný logický myšlení. Logické. A nic se neděje. Naopak, proč? To se děje. Ne, jako myslím, přímo z hlediska toho šílenství koronaviru. Nikdo na to neupozorňuje. Kde je Greta? No. Ten koronavirus to všechno přikrývá, ano. Aby nikdo si tohle toho nevšiml, nebo těch pár lidí, kteří si toho všimne, s tím se nedostává dostatečně prostoru, takže v podstatě v té mediální koronavirské masáži všechny tyhle ty věci utichnou, ty nejsou vidět, nejsou dokonce slyšet. Dokonce jsem četl, a můžu to tady najít, od jakéhosi amerického generála, který není v činné službě, nebo jestli je, já nevím. Zkrátka, on prohlásil, že to cvičení Defend 2020 je v podstatě Barbarossa 2. K tomuhle závěru jsem se chtěl dostat na základě jednotlivých prvků, které si poskládáme. Vem si, že tady už se infrastruktura, dálniční sítě, železniční koridory, letiště už se připravují dlouhou dobu. Ano. Pražské letiště, které je ideální, za normálních situace je počínaje Květnem na 100% vytížený. Tam to prostě jde jedno letadlo za druhým, to je prostě obrovská fabrika, která je funkční, připravená. Díky koronaviru, díky tomu, že nikdo nesmí ven a nikdo nesmí dovnitř, tak najednou ta letadla na těch pár linkách, které ještě zbyly, lítají poloprázdná a od pondělí v podstatě nebudou lítat vůbec. Protože nebudou mít koho vozit. Ano, oni nesmíme testovat. Jo? Dokonce i taková pravidla, jako bylo z Evropské unie, že když nějaká společnost, která provizuje linku, tu linku několikrát nepoužije, že tam to letadlo nenasadí, i když poletí prázdný, tak o tu linku přijde. Ano, proto oni lítali prázdný. Proto se lítali i třeba dva prázdný lety, dobře, ale pak jich bylo 10 úplně plných, nacvakaných, takže se to vrátilo zpátky. Ano, takže každý si hlídal tu pozici, že může ve 12:10 vyletět z pražského letiště směrem, já nevím, do Bruselu, jo? Nebo do Paříže. Takže tam už byl takový tlak těch společností, že se to hlídalo a musela to řešit Evropská unie nějakým regulátorem. No, já jsem dneska četl, že tyhle ty prázdné linky zase vzhledem k energetické návaznosti a tak dále, že těm společnostem odpustějí ty lety, aby o tu linku nepřišli. Tak, ta linka se jim přiklepne, protože v podstatě všechny společnosti počítané Lufthansou přes malonákladový v podstatě jsou všichni ve stejných problémech, protože najednou nikdo nelítá. Jo? My jsme začali postupnýma krokama, že nejdřív se nesmělo do Itálie, zavřelo se Itálie, pak se to začalo zavírat dál a dál, dneska se zavřela celá západní Evropa. Oficiálně v televizi a v rádiu vyhlášením toho výjimečného, no to není ještě výjimečný stav, to je stav nouze. Stav nouze, no. Tak vyhlášením toho stavu nouze je zákaz, myslím, od zítra autobusová a železniční doprava.
mezinárodní, ta úplně padá, takže zbývá od zítřejších 8 hodin. Od zítřka. No. Takže zbývá jenom letecká a ta letecká končí v podstatě pondělkem, protože v pondělí, kdo má občanství a trvalý pobyt, tak nesmí ven z republiky a kdo naopak je cizinec, tak nesmí dovnitř. Budou se vracet pouze lidi, kteří jsou venku. Tak a teď jsme u toho. Budou se vracet akorát lidi, kteří nám přísluší, kteří jsou naši, ty můžou. A lidi, kteří nejsou naši a jsou u nás, tak můžou odletět, můžou pryč. Tak, pokud by to bylo lékařské omezení, tak je jedno, jaká to je národnost. Tak. Ano, ano. Takže to není lékařské omezení, ale je to organizační omezení na to, aby na našem území byli jenom naši lidé, kteří jsou pod naší jurisdikcí, na které se vztahují všechny zákony, včetně mobilizace. Aha. Další opatření, které probíhá v rámci takzvaného koronaviru. Zůstaly děti doma ze škol, nikoli ze školek. Ano. Premiér to zdůvodnil, že to proto, že když je dítě malý, potřebuje maminku a zdravotní sestřičky jsou většinou ženy, to znamená mají děti, takže by to, a navíc ta profese není naplněná, takže by to způsobilo v zdravotnictví velké problémy, takže maminky ne. Ale od 6 let už to dítě může být samo. Ano, jakmile začne chodit do školy, tak ano. Jo. Velký rozdíl mezi 5letým a 6letým dítětem tam není. No ale samozřejmě ta hranice se někde musela stanovit. Nicméně, od 6 let děti nepůjdou do školy. Takže školy máme co? Prázdné. V případě, že vypukne vojenský konflikt, dojde k tomu, že nějaká oblast bude muset být evakuována. Kde bývají ty lidé ubytovávaní? V tělocvičnách, ve školách, ano. Tak, takže se vytvářejí prostory proto, aby bylo možné vzít masy lidí od někud a přemístit někam. Aby se některé oblasti mohly vyčistit. Většinou to bývá civilní obyvatelstvo, většinou to bývají ženy, děti, přestárlí, protože muži se pověřují jinými úkoly. Študáci lékařských fakult a ti, kteří mají pedagogickou praxi, tak jsou dneska žádáni, zatím žádáni, aby se hlásili na pomoc zdravotníkům. Na pomoc zdravotníkům, protože se očekává. Co se očekává? Na rozšíření toho koronaviru se očekává. Očekává se, že přijde spousta lidí, kteří budou potřebovat lékařské, ale taky, že přijde spousta lidí, kteří budou potřebovat péči. Pedagogickou péči. Proč by jinak brali i ty pedagogy? Jo? Tady něco nesedí. Já teď taky nad přemýšlím, protože si neumím představit, jestli máš na mysli ty 3 miliony migrantů, kteří čekají v Turecku a kteří teďka za pomoci turecké armády a turecké vlády útočí de facto. Ano. To je vyhlášení války Turecka vůči Řecku v podstatě, co se děje. Tak tam pedagogickí pracovníci budou asi na nic, protože tihle migranti, abych pochyboval, že by některý z těch studentů pedagogických fakult nebo ty pedagogové vyštudovaní, že by uměli arabsky. A oni většinou cizřiš neumějí. Ne, ale ty pedagogy potřebuješ proto, že budeš mít spoustu bezprizorných dětí. Těch tam moc není, jak jsem viděl ty záběry. Ne, ale když... Myslím mezi migranty. Mezi migranty ne. Ale když použiju zbraň hromadného ničení... A až myslíš to, naše děti. A zasáhne to kus města, bude tam spousta mrtvých, tak tam budeš mít taky spoustu dětí, které budou běhat s vytřištěnýma očima. V podstatě to, co máme na Donbase už pět let, tak o ty děti se musí někdo postarat. Protože toho dospělého zavřeš, dáš mu úkol, ale o dítě se musíš nějakým způsobem postarat. A teď mi vysvětlí, Ivan, ještě jednu věc z pohledu vojenského analytika. Ano. Praktika. Mě to teda jako docela zajímá. Ano, český vojáci zrušili to cvičení proti našim lidem. Dobře, zaplať pán Bůh za to. Ale v rámci koronaviru
se zakazuje všechno, hokejové ligy, dokonce je ohrožena olympiáda v Tokiu, která by měla být až někdy na podzim. Mediálně už zase se tvrdí, že olympiáda bude. No, já jsem zatím dneska ještě čet, jestli bude. Jestli bude, no. Tak, proč nikdo neřeší, že sem přijde tolik lidí, myslím na to cvičení, a můžou se shromážďovat. Tam jich bude určitě víc než 30, nebo jak se to všude teďka říká. Najednou na toto vůbec, na to cvičení americký a naťácký, se najednou nevztahují vůbec žádná omezení. Viď, to je divný. Proč? No, protože ten koronavirus pravděpodobně nebude tak závažný a tak důležitý. A nebo je závažný a důležitý, ale zároveň je toto jenom příprava na to, jak si správně řekl, aby lidi seděli doma. Ano. On je vážný, všechno tohle, ale aby lidi seděli doma, aby neměli informace, aby se nemohli zajímat to, co se děje, bude dít tak na těch hranicích. To není to tak? Je. Protože když se koukneš na tu mapku, co jsem tady přinesl, to je mapka, která je stažená... What is the friend of Europe 20? Tak. Je to mapka z velitelství evropské NATO, USA. Tak tam máš předpokládaný směry pohybu jednotlivých útvarů a svazků. Jo? Ano, ano, ano. Vidím. Tady jsou... Ty, kteří jedou vylodění ve Francii a v západních přístavech atlantických, v podstatě nasměřovaný až do Polska. Jenom jedna věc, tady to je Německo, přes Německo hlavní trasa, druhá je přes nás. To je ne, to je taky přes Německo, to je taky přes Německo a tady ty šikmí jsou přes naši republiku, vidíš? Jo. To znamená, jeden směr, my jsme tady dole, jeden směr je přes České Budějovice, nahoru do Pobaltí a druhý je trošku severněji, to znamená, to je přes Plzeň, Prahu a nahoru. To znamená, jeden je plánovaný někam na Hradec a druhý přes Liberec. Tak, jak to přesuny. Tak, jak je to umožňuje naše dálniční síť. Takže v podstatě úkolem pro naši vládu z hlediska realizace toho, co vidíš na této mapce, je, aby v prostoru České kotliny byla co nejmenší dopravní, bylo co nejmenší dopravní zatížení. Jasně, ano, ano. Jak udržíš lidi doma, aby nejeli auty do práce? Tím, že necháš děti doma. To je první. Ano, budeš si muset o ně starat. Tak. Nemá se kdo pro ně postarat. Další věc je, a to se děje i teď v Itálii, že se uvažuje o zavírání podniků průmyslových a dokonce jsem dneska četl, že už se v německém Bundestagu začalo projednávat možnost zestátnění některých podniků a já jsem to domýšlel dál a to se tě ptám, jestli to náhodou je moje fantasmagorie nebo jestli by to mohlo být reálné, protože jestliže budu chtít udržet lidi doma a tady to jde přes Německo, jak vidíme, taky dvě trasy, protože jsem přišel, že to musí být Polné od toho německého generála, amerického generála, tak když se zestátní soukromé firmy, tak těm zaměstnancům stát při jejich zavření a držení doma musí vyplácet mzdu. No, nevím, jak to mají v Německu, nejsem odborník na pracovní právo, ale u nás, a to je jedno, jestli jsi státní firma nebo privátní firma, jakmile není práce, nemají pro tebe práci a nechtějí tě propustit, tak tě pošlou domů na 60%. Nechtějí tě propustit, ale nechtějí můžou. Můžou, ale trvá to. Je tam jo, už jsou potom hádky. Jsou to takové střípky, mozaiky, tak, co si člověk dává dohromady. A co jsou velké podniky ve službách, tak už dneska posílají svoje lidi na 60% domů. Firmy, které jsou přeshraniční, to znáte, které dělají v Německu a jejich pracovníci sedí doma. Pod záminkou koronaviru už tvrdíme to 3 neděle, že nepřijel jediný kontejner z Číny. Ano. To znamená, nejsou součástky, nevyrábí se. Zastavuje se výroba, lidi sedějí doma se 60%.
teď jim zavřeme hospody, sebrali jsme jim 40% z platu. Pro většinu z nich je to prostě vražedný, katastrofální. Tenhle ten stát má většinu svých svého práceschopného obyvatelstva, který, teď to řeknu možná hnusně, žije z ruky do huby. A těmhle těm lidem seberou 40% výplaty? Ano, ano. Ty prostě budou schánět nějakou práci, samozřejmě neseženou. První konflikt bude se zahraničníma dělníkama, kteří jsou tady. Ukrajinci. Ale všechny. Ale všechny. Možný. Mongolové a já nevím, co všechno. Bulhaři, tady jsou. Tak. Tohle by se mělo, první vlna, tady to by měla vyřešit právě to, že všichni cizinci by měli být pryč. Kdo tady nemá trvalý pobyt, je tady nežádoucí, má na to, aby odsaď odešel. Zatím to nedali formou násilného příkazu. Zatím se jenom o tom mluví, s tím, že to mají umožněný a ať každý odejde. To samé je i se zásobováním obyvatelstva. Lidem dochází, že přichází obrovský průser, obrovský průser. Konečně si jim dochází, že by měli doma mít jídlo, protože těch zelených papírků se nenají. Nehledě na to, že ty peníze, které máme v bankách, může být jako, že mám v bance, já nevím, třeba 4 miliardy, ale pokud mi bankomat nevydá ten zelený papírek, tak nemám čím zaplatit. A že kreditka může fungovat a taky nemusí, to víme. Včera, předevčírem přestali jednomu řetězci benzínových čerpadel fungovat kreditní karty. Prostě skolaboval systém platby karta, jenom mně se to stalo peníze. Taky. Ne u benzínky, ale u bankomatu. Hmm? Že jsem přišel vyzvednout hotovost a bankomat byla porucha, byl mimo provoz. No, takže jako, že se porucha jeden bankomat, k tomu může dojít, ale když takhle spadne celý řetězec, tak to je rána do systému a v podstatě lidem najednou dojde, že pokud nemají jídlo ve špajzi, tak nemají nic. Navíc na druhou stranu zasáhne, Ivane, já jsem četl, že v Číně tak těch ohniscích, třeba v tom Wuhanu, který je neprodyšně uzavřený, tak zjistili, že se nejdýl drží ten koronavirus na bankovkách. A tam Čína přistoupila k výměně těch infikovaných za neinfikovaných. Není to jenom takový další postupný nástroj k tomu, aby se lidi přestali být svobodní. Vladimíre, děkuji za tuhle doplňující otázku, protože mě svítí žárovka tady vzadu. Museli být jenom hotovostní, bezhotovostní platby, kde jedním klikem ti nechají chcípnout lady. Protože nechápu, proč by se měly řešit bankovky a neřeší se knihy, což je taky papír, fotografie, to nikomu nevadí. Ale bankovka, kterou máš v ruce, ti umožňuje svobodný výběr toho, že se můžeš jít někam najíst. Kreditní karta je identifikovatelná na jméno, ta není anonymní. To znamená, že když se znelíbíš systému a půjdeš se někam najíst, tak ti řekne, ne, nedostaneš najíst, chcípni hlady. Ano. A můžeš mít miliardy na účtě. Ano. Je to tak, když to nebudeš moct použít. Tohle to se děje ve Švédsku a ještě tomu tleskají Švédové, že přecházejí pomalu k bezhotovostním platbám všeho druhu, to znamená i ty malé platby třeba za noviny nebo za to budou provázeny nebo prováděny jenom tím bezhotovostním stykem a to je přesně další omezení lidské svobody. Ano, který normálně lidem nedochází, protože ono to povolnější, jenom tady mávnu kartičkou a je to. Oni dávají čipy dokonce tady do toho vlaku a oni tomu taky tleskají. Je to neskutečné. Ale Ivane, abychom se vrátili, teď jsme s tomu odbočili k tomuhle tomu plánku, který přišel k tomu cvičení. Prosím tebe, já jsem dneska četl, nebo včera, že v Německo bude muset, požadavek amerických generálů, že Německo bude muset být volně průjezdné oběma směry. To oni počítají s tím, že tam bude zase někdo utíkat zpátky? No, ale musíš někudy odsunovat raněný.
Jo? To je prostě z toho mlenku na maso, máš spoustu raněných, máš poškozenou techniku, některou můžeš opravit na místě, když to je lehký, když to vyžaduje střední těžší opravy, tak se to odsouvá dozadu, protože do určitý fáze furt je lepší opravit to, co mám, než někde ve fabrice vyrábět něco nového. Teď to řeknu hnusně, jedno, jestli se bavíme o opravě člověka, to znamená o jeho vyléčení a návratu na frontu, a nebo o technice. Ale Ivane, já jsem tady už kdysi studoval a četl, hovořil jsem o americké vojenské doktríně, už ji znáš, Steel Rose. Ano, tam se počítalo s tím, že slovanské národy půjdou jako první, to znamená přes jejich mrtvoly bude útočit potom ta vysoce vyspělá, kvalifikovaná americká armáda. A přitom v tom, podle této koncepce by se mělo 70 tisíc Čechů, který by byli navrhovány do té armády nuceně, by tam jelo, ale zároveň v té koncepci nebylo počítáno s trénem. No, protože oni by byli použitý pro první vlnu. Kanonenfutter. A potom ta vlastní americká armáda, že by byla použita, pokud by dosáhli určitý ztráty, tak by musí stáhnout zpátky, doplnit, přeformovat, secvičit a pak se znova to. Válce, tak. Ale to děláš s vlastníma útvarama. Ale tam, kde potřebuješ udělat průlom, tam, kde se počítá s největšíma ztrátama, tam, kde se používaly ty trestní prapory. Ano, trestní prapory, trestní roty, ano. Jo, ale jako když už jsme u toho, tak to je německý vynález. To první začali používat Němci. Trestní prapory. Jo, že tady máme všichni, že to je ruský vynález. Není. S tím začali Němci a Rusové to začali kopírovat. Jo, tyhle ty trestní prapory. Já jsem četl knížku od Tomase Manna o vojínu Tomasu Bindingovi, který byl právě za kravinu německý samozřejmě voják, poslaný do trestní roty, kde přežil 3 neděle, byl tam na 3 neděle, a on to přežil, i když se zúčastnil právě všech těch sebevražedných útoků, a ti jeho nadřízení nechtěli věřit, že to jeden člověk mohl přežít. No, protože statistika, jako to prostě je ne to. Takže to jsou věci, které když si skládáš takhle dohromady, tak ti lezou oči z důlku. A když si k tomu vemeš ještě další informace, které zapadly, že kamiony počínaje touto neděli mohou volně jezdit kdykoliv se jim zachce, my lidi jezdit nebudem, tak, jak jde vývoj, predikuju to, že zavřeli české hranice, ještě není konec. Podle mě se budou lidi ještě zdržovat, budou potom hlídky v krajích, možná v okresech, aby se snížil ta migrace lidí snížila na minimum, aby prostě se nejezdilo z Prahy lyžovat nebo chodit do hor a zpátky, prostě tyhle ty víkendové akce, aby zamrzly. A ze začátku sice to bude jenom psychologicky, nicméně ten psychologický tlak má účinek tak týden 14 dní, pokud to nebude stačit, tak se to začne organizačně, že prostě se to zakáže. A najednou budete mít všude policajty. Vojenská policie dostává pravomoci civilní policie, bacha na to, vojenská policie. Ale to už je výjimečný stav. Ne, to už je teď. Při stavu nouze? Už teď ve stavu nouze. Já jsem si domněl, že to je jenom při výjimečném stavu. No ten bude vyhlášený tak pondělí, úterý, aby se to legalizovalo. Ale už teď jsou vojenské policie dané tyhle tyty, protože se předpokládá, že vojenská policie bude doprovázet ty konvoje amerických vojáků. Yeah. Aby si nikdo nedovolil vystrčit zadek, jako to udělal Martin Zapletal. Nebo něco dalšího, aby je nikdo nerušil v těch přesunech. To, že byl zrušen obrana 2020, za to, teď to možná řeknu nehezky, může Vladimír Vladimirovič Putin. Já vím, že on může za všechno i za to, že slunce vychází na východě a zapadá na západě, ale v tomto okamžiku opravdu za tohle to může on. Protože Rusko se dostalo do situace v Sýrii, že se tam zostřila situace a
Nezbylo jim nic jiného, než provedli to, o čem jsme mluvili na začátku, a to je, že vystoupili z OPECu. Ano. To byl ekonomický úder na Deep State americký, protože oni, kromě toho, že na nich visí zbrojní průmysl, to znamená celý ten vojensko-průmyslový komplex, tak jsou silně zavázáni právě na obchodu s černým zlatem, z čehož měli obrovský zisky. A díky tomuto kroku, že cena ropy spadla z 80 dolarů za barel někam k 35, tak se dostali do stavu, že oni nejsou schopni tu ropu, kterou těží v Americe, protože tu těží za nějakých zhruba 40 ano, dolarů, zhruba 5, za 40 dolarů, 35, 40, nebudu se hádat. Já jsem četl 40. Tak se v podstatě dostali do ekonomicky nevýhodné situace. Krachujou prostě, to je krach. Oni nejsou schopni tohleto vydržet týden, 14 dní, měsíc. Podle předpovědí, já ti doplním, podle předpovědí a jednání už prohlásili představitelé Saudu, Saudské Arábie a ruského Neft, jak se to jmenuje, Neft Gazu, nebo jak se to jmenuje, Rosneft, tak že jsou zvyklí už se sankcí a že by jim nevadil pád za barel 20 na 20 dolarů. Jak Saudové, tak Ruská federace by to udržela. Ale to je polovina nákladů na barel ano. Spojených států. A to je jednoznačně to je vedení ke krachu. A tohle to je v podstatě ekonomická nutnost, že pokud Deep State chce se udržet nějakým způsobem u moci, nemůže čekat na prezidentské volby, ale musí zaútočit hned. Tohleto, tahleta situace se dá řešit jedině násilně. To znamená, oni budou tlačit na to, aby došlo k třetí světové válce. A teď je otázka, jestli lidi kolem Donalda Trumpa budou schopni tuhletu situaci vyřešit tak, aby opravdu k té válce nedošlo. To znamená, aby umravnili aby ten, umravnili deep, state, ten deep state, protože zhruba jak jedný, tak druhý mají nějaké páky na americkou armádu. Podle to jsou ale zprávy, to už jsme ve spekulacích, ty nemám dostatečně ověřený. Zhruba výsadkový vojska, tyhle ty inteligentnější v uvozovkách útvary jsou s Trumpem a ta masa, ty pozemní vojska jsou více ovládáni Deep Statem. Mm-hmm. Jestli mi to někdo nabourá, tak ať mi to nabourá. To, jak jsem koupil, tak prodávám. Nicméně i Rusové z toho mají obavy, protože oni zvedli počty. Jednotek, který drží na svých západních hranicích. Ano, ano. Jo? Protože vědí, že tady to jde opravdu na hranu a ta válka opravdu může vzniknout. To je na spadnutí. A, takže když to všechno spočítáme dohromady, je to fajn, že jsme zavřeli hranice, že tady si vytváříme takový jakoby virtuální malej hrad, ale ten hrad může být taky vězením. Ivane, teďka už budeme končit, jenom poslední věc si řeknu. Já jsem s našimi předešlými hosty vždycky říkal, stalo se tohle, všechno, co teď se to vyjmenoval, to, co jsme se bavili my, a ptám se, je to všechno jenom náhoda, nebo to je takhle naplánované? A ti mý hosti tvrdili, že to je jenom souběh náhod v podstatě. Já jsem osobně přesvědčený, já se nechám každýho, já se s nikým nehádám, protože to nemá smysl, my tady nejsme proto, abychom se hádali, ano, ale abychom slyšeli názor někoho. A já mám ten názor, že to je pečlivě naplánované, všechno to do sebe zapadá jako pucle. Akorát je tady jeden problém, že jim to Rusové urychlili. A je tady ještě jeden problém. A to úplně poslední informace před tou přestávkou. Sergej Lavrov prohlásil, že v případě, jakýmkoliv případě napadení Ruské federace, tak si mohou být Američané jisti, že vytipované cíle budou zasaženy. To znamená, že nemůžou být ani ty deep stateáci, že jo, ti v klidu, i když by zalezli do těch bunkrů. Můžu mít poslední slovo, prosím? Můžeš? Já když jsem, tahle ta mapka visí od listopadu, jo, takže to není nic novýho. Když jsem ty počty
říkal, když jsem byl tekon, jsem mluvil se svými známými na Sibiři a říkal jsem jim tyhle ty počty, prostě co se sem stěhuje Američanů, a oni mi říkají, a ty máš z toho strach? My zvedneme dvě křídla a za 6 hodin po té, co vyskáčeme z letadel, nemáme co dělat. Jinak chtěl jsem říct, kdy to má vypuknout, ta cvičení Defender Europe? No ono v podstatě už běží. Zatím přisouvají? Přisouvají, zrušili jednu část, která, protože to je několik cvičení poskládaných za sebou, zrušili severní část, která měla být v Norsku. Norové od toho odstoupili. Ty sami od toho odstoupili, takže ty lidi, kteří byli tam, tak nebudou použitý. Trump oficiálně tvrdí, že bude snižovat počty vojáků, což je pochopitelný, ano, protože on je proti tomu, aby tahle ta válka byla. Takže se to takhle různě skládá. Jestli chceš vědět můj názor, máme 14 dní, kdy žádám všechny, kdo se umějí modlit, aby se modlili. Tak, máš poslední slovo. 14 dní. 14 dní. Takže vážení přátelé, my po přestávce budeme po 4 hodinci mít povídání a samozřejmě Ivan Kratochvíl bude odpovídat na vaše dotazy, které budou nejenom SMS-kama, ale i voláním na známé telefonní číslo. Takže za 4 hodinky naslyšenou. Dlouhodobě zásadní řešení. Tak je po přestávce. Znova dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer i tobě, i vám, vážení přátelé, posluchači naši. Poslední moje otázka. Ivane, všimnul jsi si, že tak tyhle ty zkrátka si vem, bacha, se to nevyleje. Všimnul jsi si, a i vy, vážení přátelé, všimli jste si, že už delší dobu nelítají chemtrails? A fouká vítr jak hrom? To je zajímavý. Už já se pozoruju už dost dlouho, že vůbec nekropějí. Dejte nám vědět, jestli jste si všimli někdy, že by kropili. Já se si toho nevšim. Každopádně, pokud někdo nějaký výskyt zaregistroval, tak je výrazně slabší. To znamená, tato stránka už je buď utlumená, ukončená, nebo tenhle ten projekt už se podařilo zastavit, protože ten Deep State, co všechno vyváděl v těch Spojených státech, tak oni to ořezávají. To prostě nejde zrušit najednou, to se ořezávají jednotlivý chapadílka. A nebo se připravuje velká válka. A nebo nechtějí, aby to padalo na ty americké vojáky, až tady budou. Ano, taky možná. No, protože se připravuje velká válka. No. Tak jdeme na vaše otázky, vážení přátelé. Zdravím a velesklo. Přátelé, dnes opravdu pořad o něčem. Dávno a dávno jsem byl bytostně přesvědčen o vojenských laboratořích, které to pustili do oběhu světa. Oni mermomocí chtějí vychcípat část lidstva a povede se jim to. Proradné vlády prodají za úplatu vlastní matku, fotra i Krista na kříži, natož lid své vlasti. Vše je naplánováno, vše probíhá a vše se uskuteční. Domnívám se, že vše ostatní je dnes už pro nás starší podružné. Navíc, přátelé, po samotném průběhu smrtelné nemoci to klidně dostanete znova. Díky krveprísedník Honza ze už zasažených kralup pod koronavirem. Ano, to je pravda, protože jsou už případy, že na to zemřeli lidé, kteří byli vyléčeni z koronaviru. Takže co na to říkáš, Ivane? Je to realita světa, do kterého se dostáváme a musíme se s tím nějakým způsobem naučit žít. Už si dal do toho, takže nebudu to rozebírat. Má krveprísedník, má pravdu? V podstatě ano. Tak slyšíme se, dobrý večer. Haló? Ano, povídejte. Dobrý večer, pane Kapal, zdravím vás, tady je Karel z Berlína. Zdravím aj vašeho hosta. Dobrý večer. Já vím jenom takovou maličkost, nebo respektive dvě. Vy jste tam mluvili o tom koronavirusu, já to vidím taky tak, podle mě je to za prvé panika, za druhé se odvádí pozornost od určitých věcí. Já bych jenom řekl, no, v Německu máme tady 3700 případů a 8 mrtvých. A normální chřipka v Německu 120 tisíc případů a 210 mrtvých. A o té se nemluví.
Takže to je taková zajímavost. A co se týká třeba, co už se stačilo tady prosadit, tady se zdražily poplatky na televizu, nemluvilo se o tom. Schválil se takzvaný klima paket v Evropské unii, taky se o tom nemluvilo. Tady se zpřísnilo zákon na trestání, když něco napíšete v internetu na nějakého politika, že mu chcete něco udělat. To je jako není pěkné, ale můžete dostat 3 až 5 roků na tvrdo. Takže já to vidím, že se to využívá jako nádherné odvedení pozornosti. No, je to tak. A ještě k tomu Defenda. Už jsem se tady dočetl, že jako snaží se snížit počet těch vojáků, že budu snižovat, co se toho má zúčastnit. Asi z toho důvodu kvůli tomu víru prej. Ale taková drobnost. Já tady mám kamaráda, on sloužil u Bundeswehru někdy v 70. 80. letech a říkal, že tady jednou bylo cvičení, že během 24 hodin bylo zmobilizováno 250 tisíc vojáků. Že to zletalo z Ameriky, on bydlí někde, byl ze Süddeutschland, jako tam někde dole od Mnichova, říkal, že to v životě neviděl, že každých pár minut jako přistávali ty letadla s vojenskou technikou, až 250 000 vojáků se tlačilo směrem na východ. Takže jako, a jak jste říkali, jako, co si Rus toho udělá, když tam bude stát 30 tisíc vojáků, to je pro ně prostě sranda, bych řekl asi tak. Vzhledem k tomu, kolik mají oni armády. Ale je to, není to jako nic pěkného, když jako Putinovi za plotkem tam někdo poskakuje a hraje si na vojáčky. To jako z toho hlediska je to zbytečná provokace, si myslím. Ano, já jsem ale četl právě v tom časopise nějakém americkém Kanch Protect, nebo já nevím, jak se to jmenuje, že tam se obávají, že by tam mohla vyprovokovat to sebemenší příčina. Stačí minimum, jako když je to, tak pak už, a pak už to nikdo nezastaví. Ano, teda to já mám zastaví. Rozumě, taková nějaká, něco jak dřív byl nějaký provokatér. Ano. Jak od 89. Že jo? Ten ano, přesně na tak. Zema. A pak se to nedalo zastavit. Jak se to nedá zastavit. No, uvidíme, no, co nám přinese budoucnost. No. Musíme doufat, že tam žádný provokatér nebude. Ale když to vezmete, podívejte se třeba proti s Tureckem, Rusko, tam bylo 38 nebo kolik těch zabitých Turků a člověk si sedl ke stolu a řekl, Erdogane, tak to nejde. Jo, a já jsem Putin, ty jsi Erdogan a nějak se rozumně dohodli, takže jako já bych to zase, není to sranda, ale doufám, že z toho pršet nebude, z toho mraku. Já to doufám pevně, protože to by znamenalo konec, protože Američani počítají v hlavním ten Steel Rose s hlavním válčištěm v Evropě. Ano. No tak oni to vidí, že to je pár tisíc kilometrů od nich a myslí si, že se jim nemůže týkat těch hlupáků, neříkám Trumpa, ale musí si uvědomit, že Sibiř je veliká a Aljaška zase tak daleko není, že jo? Že to musí tak vědět, že když na to dojde, tak ta raketa přece jenom přiletí aj do Washingtonu nebo do New Yorku. Ano. Se měli trošku probrat, že jo, z takových těch snů, co kdysi mývali, no. To jsem chtěl jenom takovou maličku, protože já to vidím jako paniku a odvedení pozornosti od důležitých věcí. No. A tak to hlavně vidím, že patrně ekonomicky nás chcou zrujinovat, aby z nás byli žebráci na entou. A je to jedno. To je plán nového světového řádu, máte pravdu. No, tak jo, pane Karle, díky, abychom dali prostor, je vás hodně, abychom dali prostor celý více. Jasně, já vás nechci zdržovat, ale trošičku vás aj tak špatně slyším, jako kdybyste, protože nevím, co s tím telefonem mám. Takže se držte, děkuju za pořád a doufejme, že všechno bude tak, jak má být. Doufejme, že přežijem do příštího roku. Ale od určitého věku se musí člověk těšit na další den. Tak ano, to máte pravdu. Mějte se pěkně a nashledanou. Nashledanou. Tak vážení přátelé, a opět je vás strašně moc, takže jeden telefon, jedna SMSka, abych byl spravedlý. Zdravím, síť 5G je skryta za koronavirem. 5G jako typ sílené energetické zbraně. Je to zbraň na bázi fázového pole, která se prodává a maskuje jako komunikační systém. Co si o tom myslíte? Ptá se Petr z Norska. Tak, pane. Na tohleto je větší odborník Ivo Getz, který má tohleto zeštudované. Nicméně to, co jste napsal, jsou informace, které máme k dispozici i my, ale zatím nejsou určeny k nějakému velkému šíření, protože to chce
mít k tomu odpovídající technické vzdělání a znalosti a ty já nemám. Přestože jsem raketák, jsem elektronicky vzdělaný, tak tohle to už je trošičku mimo. Jestli se nebudete zlobit, aby jsme neblácali prázdnou slámu, budeme se držet dneska strategických otázek a tohle to si připravte na IvoGC, až tady bude. Tak já tomu taky moc toho nevím. Akorát... Ale každopádně ano, já tuto informaci mám taky. Já taky. A dokonce jsem viděl video, že tam, kde to zkoušejí, takže tam umírají houfně ptáci. A no, viděl jsem samozřejmě. Mě tam ležet na ty silnici ano. Mrtvé. Ano, takže... ano, protože to jde po všem živým. Ano. To je jako mikrovlnka. Ano, jako mikrovlnka. Tak, další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, ano, slyšíme se, tady Šárka z Polabí. Zdravím vás, pane Kapala, zdravím pana Kratochvíla. Dobrý večer. Dnešního povídání mě vůbec není dobře, abych vám řekla pravdu. Nejste sama, ženy tuhle to většinou prožívají jinak, omlouvám se. No ne, tak vidíte to ze svého pohledu, že jste odborník. Ale já bych se chtěla zeptat na jednu věc. Domníváte se teda, že to je to opatření, co teď tady dělá Babiš a vláda, takže oni o tom vědí, že to takhle prostě je přesně, jak jste říkal, že to je s jejich vědomím? Mám to tak chápat? To omezování toho pohybu osob a zavírání těch hranic a těch letadel a podobně? Zapomeňte na to, že pan Babiš je suverénním premiérem suverénní země. Pan Babiš je člověk, který je tam postaven a má v podstatě nařízeno, co má říkat, co může říkat a co nemůže. Samozřejmě, že to nemá konkrétně, má to v nějakých, řekněme, mezích, můžeš odsud pocud, ale musíš tohle dodržet a pokud to neuděláš, tak ti přidusíme kyslík. Proč myslíte, že byl v Langley, kde si ho zpracovávali? Včetně ředitele BIS. Včetně ředitele BIS. Který tam dostal vyznamenání. Takže to je asi tak. A jinak, jak jsme se bavili o tom vyhlášení výjimečného stavu, tak podle naší legislativy, kdyby byl vyhlášen výjimečný stav, tak přebírá veškeré pravomoce ministr vnitra. A to je Hamáček. A protože má pan Babiš vůči Hamáčkovi velké výhrady, oprávněné, tak právě proto on nechce vyhlásit výjimečný stav, aby nemusel dát vůdčí pravomoce tomuto člověku, který je ještě více zaprodanější než sám Babiš. To jsem si všimla taky. On prý Hamáček už o to usiloval daleko dřív, aby ten nouzový stav vyhlášen. A takže právě pak hodně lidí se divilo, že vlastně premiér řekl, že prostě bude rozhodovat celá vláda. Ano. To je A ještě bych se chtěla zeptat, jestli můžu. Pane Kapale, vy jste říkal, že Donald Trump říkal, pokud bude on u moci, že válka nebude. A já se domnívám, že Putin je taky velice rozumný člověk. Není taková určitá naděje, že tyhle ty dva opravdu nechají dojít k tomu nejhoršímu? Já tomu chci věřit, paní Šárko. Paní Šárko, ty dva dělají všechno proto, aby ti lidé, kteří si přejí válku, aby byli odstaveni od moci. I za cenu toho, že nebudou dýchat. A to z obou stran. A to z obou stran, ano. Protože na ruské straně tam také probíhá čistka. Ano. On, pan Mišustin, v podstatě od doby, co nastoupil do funkce, tak zatím přestavuje vládu a veškeré ty řídící orgány. Ano. Já se všiml. Dobře. A jak jste myslel, 14 dní jsem modlil, to znamená, že by k nějakému tomu velkému průsoru měl odejít 14 dnů? Ano. Podle vás? Protože pak už to národ nevydrží. Pak se vrátí automaticky do psychologicky, protože psychika lidská to nevydrží, takže lidi se vrátí do normálu. Začnou se chovat normálně, přestanou mít strach a začnou prostě žít normálním způsobem, dozná ucpou zpátky silnice, ucpou železnice, zákaz, nechaj se klidně zavřít a já na to pivo půjdu. Pokud se nevyhláší, stane dobře, právo. Pane, na tu chvíli, že podle vás ten koronavirus teda není až taková jakoby nebezpečná nemoc, je to všechno mediálně nafouknutý za určitě. Bacha, když to dostanete, tak je to průser. Jo. Ale k tomu, abyste to dostala, je tyhle ty opatření, o kterých jsme mluvili, tak jsou statisticky významně dostačující. Dobře. Děkuji za vaše odpovědi a budu doufat, že zdravý rozum zvítězí a že tady ještě ve moc nějakou dobu být. Já doufám. Děkuji vám. Naschledanou, mějte se hezky. Tak vemu další SMS-ku.
je toho příšerně moc. Dobrý večer, vážení. Dnes se blbka von der Leyen pohoršovala nad opatřeními zemí, jako omezení na hranicích a tak dále. Sledoval jsem novinky a stovky názorů lidí a 95% bylo ve smyslu pryč z Hovatské unie. Jindy citelná opozice kavárny a vypatlaných sluníčkářů nyní zanedbatelná. Myslíte, že v duchu vše špatné je pro něco dobré, svítá konečně svěrem třeba k referendu o vystoupení z Chomoutu? A co na Merkelovou, která nehodlá žádná opatření dělat? Díky, Jirka Pardubice. Tak, Ivane? Jirko, začneme od konce. Jak Xi Jinping, tak i Donald Trump, tak i Vladimír Putin se domluvili, že udělají novou Jaltu. Na nové Jaltě si rozdají velcí hráči sféry vlivu. Do které sféry vlivu, který stát bude patřit, tak takovým způsobem se bude dál vyvíjet. Pokud se tito tři domluví, že Evropská unie bude pokračovat, tak Evropská unie bude pokračovat a nám zbydou oči pro pláč a budeme si moc akorát tak s Němcema trhat navzájem vlasy. Pokud budeme mít dostatečně silnou mezinárodní politiku lidí, kteří tam mají vliv, jako třeba pan prezident, o kterém teď momentálně není slyšet, ale on je velmi významným hráčem na tomto poli, tak se může stát, že budeme hrát nějakou samostatnou politiku, že nebudeme součástí Evropské unie, ať už to bude projekt Trojmoří, nebo to bude nějaká jiná varianta. A jestli budeme samostatní, nebo budeme spadat někomu do sféry vlivu, to uvidíme. Nemůžeme předjímat, protože těch možných způsobů vývoje je prostě mnoho. Já bych jenom dodal k tomu to, že za fungování této vlády a této vládní koalice je jakékoliv referendum zbytečné. Ne zbytečné, ale vyloučené, protože oni to zkrátka nepodpoří. A když teď se dostal stejný člověk, nebo ještě horší člověk do vedení Senátu, protože já pana Vystrčila považuji za takového novodobého poručíka Duba, takového učitýlka, který se rozhodovat o světě, vypadá jak... Já ho vůbec jako člověka neberu, není to žádná autorita, tak jak ve sněmovně, tak v Senátu to nemá šanci projít. A je to zase jenom na nás, na lidech, protože pokud vydržíme jako suverénní stát, protože se dělá v Evropské unii všechno možné, aby tomu tak nebylo, do příštích parlamentních voleb, tak to bude zase jenom na nás, jestli zvolíme tak špatně, jako jsme volili, nebo to bude lepší. Já trošku, jestli můžu, tak ti to trošku nabourám. Musíme se jednoznačně profilovat do té mezinárodní scény, jako že chceme být samostatní, že jako národ to chceme, musí nás být vidět a slyšet. Protože volby za současné situace nic nevyřeší, protože mediální tlak České televize a Českého rozhlasu jsou takový, že lidi, kteří se příliš nezajímají o dění a politiku, opět budou pod vlivem tady té mediální masáže volit tak, jak volí. Ivane, zase ti musím oponovat, protože dneska už je téměř 40% lidí v České republice, kteří nevěří a neposlouchají mainstream, včetně České televize, zaplať a orientují se na alternativy. Zaplať pámu. Roste to každým měsícem. Jsem strašně rád, abys měl pravdu. Ne, to jsou statistická fakta. Jo. Tak další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Tady je Jarek z Brna. Já vás zdravím, pánové. Dobrý večer. Já mám takový dotaz, když řekl cílený. Já když jsem sloužil v roce 67-69, tak tehdy byly strategické rezervy naše, pomíjím naftu, benzín a tak dále, třeba u jídla, jak nám říkali na PŠM, tak nám vykládali, že ty strategické rezervy jsou na 45 až 60 dní, podle komodity, jo. A dneska jsem slyšel teda předsedu vlády, jak říká, že jako nemusíme mít strach, že je na 1,5 dne. Samozřejmě mluvím o strategických rezervách, nemluvím o tom, co je na skladech. Jo? Jasně, vysvětlíme, řekneme informace. Ano, no. Díky. No, jo, fajn. Tak, Ivane.
Co se týká strategických zásob, tak jsme, jak se to řekne slušně, teď mi napadá ten výrok Tekeliho, z toho filmu, je to sice komedie, ale bohužel sarkastická, ano, je to tak, jsme přesně tam, pane Hrábě. Ano. Jo? Ano, na 1,3, 1,5, 1,6. 1,3. Ne. Ne. To je to, co máme ve státních hmotných rezervách. Potravinově. No, dobře. Co se týče státních hmotných rezerv plynu a ropy, tak tam máme na zásoby líp. 84 dnů. Tam to je dobré. Co ano. Se týká plynu, jsme schopni celý rok vydržet. Jo? Další, když tady byl, bavili jsme se o tom s panem Josefem Skálou, a já jsem se o tom bavil ještě s člověkem, který v té době byl ve vysokých vládních funkcích, tak v roce 80 zhruba byly potravinové zásoby Československa tehdejšího na 40 dní. Jako můžeme se o Takže tom bavit... jsme tam, kde je pan Hrábě. Ano, přesně tak. Tak. Nicméně, když budeme počítat všechno, včetně skladů, velkoskladů, toho, co je na nákladních automobilech, pohybujeme se někde na 3 dnech. To je taky ten hlavní důvod, proč, jestli jste poslouchali tiskovou konferenci dneska nebo tiskové prohlášení premiéra, kdy prohlásil, že v neděli budou jezdit kamiony. Ano, to je to, aby se zákon, to, aby se sem dostalo dostatek těch potravin, ať už jsou jakékoliv kvalitě, prostě, ale aby jsme byli schopni si něčím naplnit žaludky, protože v okamžiku, kdy lidi nenakrmíte, jdou vám do ulic. A to je to, co oni si tako nemůžou dovolit. Tak jdeme na další otázku. Teď byl telefonát, teď bude SMS-ka. Zdravím vás oba. Do studia. Koronavir už má u nás první oběť. Jo, to je starý, tohleto. To je vtip. Jaký je názor pana Kratochvíla na to, že už nás Evropská unie Ursula von der Leyen kritizuje za uzavření hranic? Chce Evropská unie, abychom tu pokapali? Zdraví Fanda. Ursula von Leyen, když nastoupila do funkce, tak první, co prohlásila, je, že zlikviduje leteckou dopravu. V podstatě ta dáma dokázala nejenom zlikvidovat Bundeswehr, ale je vidět, že systematicky ničí Evropskou unii, nebo to, co bylo v Evropské unii ještě funkční, tak se snaží zlikvidovat. Samozřejmě, že tyhle ty opatření jí vadí, protože vemte si, že německá ekonomika žije z české ekonomiky, každoročně kolik miliard jde od nás do Německa jako nezdaněné a nebudeme se bavit, kolik lidí od nás pracuje v Německu za neskutečných podmínek. Jo, tak jako jsou Ukrajinci u nás, tak zase v podstatě takhle naši lidi fungují v Německu. Je to šílený. Ano, ona potřebuje, aby jsme na ně makali a jako správní otroci máme pouze právo chcípnout. Tak teď máme telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím pana podplukovníka Kratochvíla. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pepa ze severu. Zdravím celou rodinu Svobodného rádia a posluchače Svobodného rádia. A já to vidím, já chci jenom říct, jakože já to vidím, jakože oni tím právě straší a do budoucna nám ukazují cestu, jak na ty sluníčka. Jo, protože ty převážně v těchto těch výjimečných situacích nebo vyhlášený v různě po Evropě vládami různé opatření, tak právě to zneužívají ty sluníčka. A to je zase se jenom ukázala cesta. Pepo, prosím vás, je vás strašně moc. Otázku. Ano, jak ty sluníčka otázku, prostě takhle... Pepo, prosím vás, otázku, protože je vás strašně moc, ať dostaneme se na další lidi. Tak máte otázku na pana Kratochvíla? Ano, že ten korona, že souhlasím a že ten koronavirus je prostě bublina. Dobře, děkujeme za názor. Naschle. Naschle. Tak vážení přátelé, já bych poprosil o stručnost, protože bych rád probral těch otázek co nejvíc, protože jich je tady strašně moc. Dobrý večer, pane Kratochvíl má pravdu, vyklízí se školy, internáty.
Mám dojem, že vir je jen záminka na chystanou válku. Otázka, co dělat, když to vypukne? Co byste radil? Píše paní Marie z Ústí nad Orlicí. Paní Marie, to, co můžete udělat hned, je, že si zkontrolujte, co máte ve špajzu. A nejenom to, co se dá jíst, ale to, co taky potřebujete k dalšímu životu. Počínaje sirkama, přes toaletní papír a další věci. Léky. A omlouvám se, ano, léky. Tomu bych se možná dostal, ano, nebo taky ne. Nezapomeňme, že třeba petrolej je perfektní látka, protože s tou se dá svítit a na druhou stranu se s ní dají likvidovat vši. Je to... Vzpomeňte si na tyhle ty věci, které uměly naše babičky, co máte ještě v paměti, a buďte na to připravený, protože nevíme, pokud dojde k takovému obrovskému s prominutím průseru, jakým způsobem to dopadne na obyvatelstvo. Vemte si, že se začalo blbnout, dneska nejsou roušky, nejsou respirátory, protože veškerá ekonomika je postavená na nějaký průměr, protože nikdo nebude vyrábět na sklad, protože to jsou vyhozené peníze. Takže všichni se snaží vyrábět na spotřebu. Takže pokud nemá, je třeba, aby člověk měl u sebe tu zásobu, co potřebuje. Jestli můžete, tak se zazásobte tak, abyste aspoň měsíc byla schopná vydržet z toho, co máte ve špajzu. A navíc, vzhledem k tomu, že mně se osobně stalo, že už nemůžu sehnat určitý léky, a podle zkušenosti z Itálie a vůbec jinde v Evropě a ve světě, tak já proto bych především u těch starších posluchačů našich, starších lidí, apeloval, nezapomeňte si naschránit léky minimálně na čtvrt roku, protože nevíme, jak ta při této situaci, jak ta, ty lékárny, jak budou zásobovaný. Takže já teď scháním jeden lék a nemůžu ho sehnat, už jsem byl ve dvou lékárnách, půjdu na další, kam se bojím chodit, abych se přiznal, ale potřebuju ho. Tak, další dotaz. Dobrý večer. Oba dva zdravím. Dotaz. Situace, když bude na sídlišti dovážet nákup dodávková služba, která se může při rozvážce setkat s nakaženou osobou, je bezpečnější si jít osobně nakoupit? Děkuji. S pozdravem. Ráďa z Brna. Nejsem hygienik. Tak já neřešil jsem tohle. To já jsem to četl. Aha. Co se týče té dovážkové služby, tak dělá se to prý, jako ideální by bylo tak, aby to ta dovážková služba dala před dveře bytu nebo před branku. Mělo by se to dělat tak, aby se to nemuselo platit dobírkou, ale předem. A vy si to zboží převezmete, pokud možno v nějakých rukavicích otřete. No, když to bude v igelitovém obalu, tak by to mělo být chráněný, že jo? Prostě. No, ale na tom igelitovém obalu se to může držet, jo? Jasně. Takže když to přinesu, tak si ty ruce umeju a umeju i ten obal, když už budu takhle to. Přesně tak. To znamená, že by se tímto způsobem měli vyloučit osobní kontakt s těmi lidmi, protože ti pracovníci rozvážkových služeb chodí hodně mezi lidi. Tak, asi takhle. Tady další. Dobrý den, myslím si, že jde o globální cvičení a sběr dat toho, jak se obyvatelstvo zachová v krizové situaci. Něco jako v 50. letech, když USA infikovali vlastní obyvatelstvo a vyhodnocovali šíření nemoci. Praktické dopady jsou opětovné zadlužení státu a domácností v důsledku zpomalené ekonomiky, omezené cestování a celkové chudnutí obyvatelstva, to znamená snížení spotřeby nerostných surovin, viz pokles ceny ropy a tak dále. To jsou globalistické věci. Co na to říká Ivan? Ptá se Jiří. Tohle to je na celý pořad, to není na jednu odpověď. Nicméně, samozřejmě jsou to věci, které v tomhletom konfliktu hrají svoji rolu, svoji roli, proto jsme mluvili o té naftě, nebo lépe řečeno o té ropě a plynu, o jejich cenách. Zpomalení ekonomiky záleží, jak dlouho se bude řešit ta krize. Čína ji řešila zhruba měsíc,
dá se předpokládat, že veškeré důsledky, které bude řešit i Evropa, budou taky trvat zhruba měsíc. Je otázka, co potom tady zůstane, jakým způsobem budeme žít, v jakém formátu si budeme vládnout nebo si necháme vládnout. To teď nemůžeme předjímat, říkám, to je na celý pořad. Jasně. Jo? Ale na druhou stranu, ta naše ekonomika je natolik vysávána, že už si neumím představit, že by mohlo přijít něco horšího. I když ano, zpomalení ekonomiky, všechny tyhle ty věci, co jste říkal, jsou v pořádku, to k tomu může dojít. V okamžiku, kdy odstřihneme neziskovky a další parazity, tak v konečném důsledku na tom můžeme být líp. Ano, to bychom museli udělat. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pánové, posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Já bych měl dotaz na pana Kratochvíla. Neposlouchal jsem úplně od začátku, tak se omlouvám, ale napadlo mě, když se přesouvají ty desítky tisíc vojáků z NATO, ano. Tak to by přišlo, to mi vychází, a ten Trump, ten vzhledem k tomu, že dal zákaz cestování do Evropské unie, tak mi přijde, že nezaznamenal jste nějaký, že by ty vojáci byli, že by byli už jako očkovaný nějakou vakcínou, která ještě není přístupná pro veřejnost? Krásná otázka, kdybych byl aktivním podplukovníkem aktivního generálního štábu, tak bych mám možná byl schopen odpovědět, ale takhle ne. Já vycházím pouze z veřejných zdrojů a tam nic takového zatím není. Přístup k NBU a podobným věcem nemám. Ještě mě zarazila jedna věc, že teď se vychází, že snad do měsíce, do dvou měsíců má být už vakcína připravená k expedici proti tomu koronaviru, ale já jsem zaznamenal, že prostě ta klinická studie a tak dále, že to trvá minimálně rok i víc a takhle, že to mají připravený už dopředu, to mi přijde strašně zvláštní. No nic, děkuju moc krát, mějte se na shledanou. Na tu poslední obavu můžu odpovědět, protože tím, že je to uměle vytvořené, není to reakce na přírodní mutaci, ale je to v podstatě reakce na vytvořený produkt, tak ten, kdo tento produkt vytvářel, tak pokud měl mozek v hlavě, jakože asi měl, tak si samozřejmě pro sebe vyrobil i protilátku, kdyby nedej bože to napadlo někoho, koho on potřebuje, aby to nenapadlo. Jinak podle materiálu, který mám k dispozici, tak COVID-19 byl vytvořen, jak už jsme říkali, v té kanadské laboratoři v roce 2017, v roce 2018 ten výzkum zaplatil Bill Gates, 2018 to, a znova to opakuji, patentovala anglická firma v amerického patentního úřadu, takže oni měli dost času na to, když to sami vyráběli, aby si pro určitý druh lidí vyrobili ty protilátky. Takže asi tak, proto teďka oni řeknou, že během dvou měsíců bude mít nějaký lék. A jinak já jsem dneska zaznamenal, Ivane, zprávu, že údajně vědci z Kuby spolu s čínskými už vyrobili ve zkušební sérii vakcínu proti COVID-19 kontra tomu koronaviru. A pokud bych si měl vybrat, tak radši šáhnu po té kubánské, protože tam budu mít 100% jistotu, že tam nebudou látky, které budou vyvolávat další závislost na něčem jiným, prostě nebudou mít vedlejší účinky. Tak tady, Ivane, jaký máš názor na vytvoření evropské armády, ptá se Jan. Jednoznačný. Pokud jsem Čech, miluju svoji vlast, tak budu sloužit v české armádě. Evropská armáda je součást projektu, který měl být formou nějaké spolupráce, ale evropská armáda je potvrzení toho, že Evropa není jednotná, rovnoprávná organizace samostatných států, ale naopak, že je to projekt formy
čtvrté říše národa německého. Ano, přesně tak. Protože, je to okupační armáda v podstatě. Protože pro nás. V podstatě Evropská komise, Evropská unie má za úkol vytvořit Spojené státy evropské, nebo ať se to nazývá jak chce, kde by jednotlivé státy byly poníženy na úroveň gubernií. A protože gubernie nesmí být vlastní armády, proto ta evropská armáda jako celek, kde by samozřejmě mohli sloužit z těch gubernií vojáci. A já jsem taky proti tomu. A navíc já jsem proti našemu členství v Evropské unii, protože tady u toho případu Ivane Koronaveru vidíme, jak Evropská unie neví, co má dělat. Oni nevědí, co mají dělat. Nezasahují nic. Evropská unie je, řekl bych, krok špatným směrem. Ano. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit? Ano. Ano, dobrý večer. Zdraví vás Jana Kousíček od Brandýsa. Jenom si prosím vás, stište rádio. Nám je tam, slyšíme to rádio. Ano. Já vás zdravím. Zdravím vás kousek od Brandýsa. Ano, ano. Dobrý večer. Zdraví vás Jana Kousíček od Brandýsa. Celý roky vás poslouchám. Celý roky vás poslouchám. Ano, dobrý. Jo, no, teď už je to dobré. Celý roky vás poslouchám a teď mám daleko větší strach z toho, co se děje na turecko-řeckých hranicích. Větší strach nežli z koronaviru, ale dneska mě teda pan Kratochvíl vyděsil, když řekl, že příštích 14 dní se máme modlit. To mě dneska opravdu vyděsilo. To je asi ne ani tak dotaz, jako docela obava veliká. To je asi všecko. Jestli jsem vás vyděsil, tak se vám strašně omlouvám. No, já to sleduju dlouhý roky, co rádio běží, tak jsem jeho posluchačkou, ale tohle mě docela vyděsilo, tahle věta. Víte, paní Jano, já jsem stoprocentně přesvědčen, že Donald Trump bude chtít být zvolen i na příští volební období. A protože jeden z nejdůležitějších slibů ovlivňujících voličskou základnu ve Spojených státech bylo ono prohlášení o tom, že za jeho vlády nebude Spojené státy americké ve velké válce, tak jsem stoprocentně přesvědčen, že spolu s Vladimírem Putinem si to nějak vyříkají a že to ustojí oba dva. Já stejně jako vy mám daleko větší starost s Erdoganem, protože ano. To je šílenec, který je schopen napadnout Řecko vojensky a Evropskou unii, takže ten válečný konflikt, který chce ten deep state Spojených států, by mohl vzniknout klidně na jihu Evropy a ne na ruské hranici. Ano, ale on se pak rozšíří. No samozřejmě, pak rozšíří. Se rozšířil. Máte pravdu, že je to další zápalka k velké válce, ano, a Erdogan, protože chce být velkým sultánem velké turecké říše, nejlépe od Vídně až tamhle někam do Bagdádu, takže on proto bude dělat všechno. To, že byl na koberečku u Putina a který mu dal velmi výrazně najevo, kde je jeho místo, počínaje tím, že ho nechal skoro 2 minuty ano, čekat a pak ho přijmul pod bistou Kateřiny Veliké. Ano, viděla jsem to. A když jste viděla, jste určitě, to byly nádherný symboly, a pak no. když jste viděla jeho výraz, když odcházel, ano, tak viděla, jako, jak, jenom, že on se oklepe, že jo? On se oklepe, no. Co nám je to platný, a teď ale v Německu je to horší, protože Merklová neudělá ani ťuk proti Turkům, protože jich tam má 4 miliony trvale usazených, že jo? Ano, a už už několikáté generaci. Ano. Tak to je asi všechno, nebudu dál zdržovat. Nezdržujete, máte pravdu, této věci jsme se nedotkli a patří to do té skládačky. Patří, ano. Mějte se hezky, dobrou noc. Taky dobrou noc a děkuju. Tak já mám další SMS-ku. Vážený pane Vladimíre, vážený pane Kratochvíle, že je tu koronavir, to vím, ale že hrozí třetí světová válka, tak z toho jsem zděšena. Ve druhé světové válce jsem se narodila a ve třetí zemřu. Amen, Marie. Znova opakuji, paní Marie, já jsem stoprocentně přesvědčený, že se podaří jak Vladimíru Putinovi, tak Donaldu Trumpovi ty svoje války chtivý
deep statey ukočírovat, protože to by opravdu znamenalo konec planety. Já mám taky takový názor a věřím tomu. Vážená paní Marie, mám obavy, že pokud by se vaše proroctví naplnilo, tak tady budete věčně. Protože nejen pan Kapal, ale i já a spousta dalších lidí a právě proto o tom hovoříme proto, aby to nenastalo. Takže myslím si, že jste si tekon zadělala na nesmrtelnost. Tak, hezký řečeno. Hezký večer přeji vám oběma, já reaguji na ten chemtrails. Oni začali letat v noci. Já chodím spát až k ránu a díky tomu jsem to zjistila. Děkuji za vaše vysílání a přeji hodně zdraví, píše Katka od Strakonic. Tak já v noci spím, takže jsem to neviděl, ale přes den nelítají. Přes den nelítají, no. Takže děkuji za informaci. Je to zase jenom taktické a taktické. Je to možná změna, no. Tady jedna pozitivní zpráva, píše, za 9 měsíců po té karanténě bude u nás baby boom. Cash by. Písal, tak. Pavel Hamous od Kladna píše, dobrý večer pánové, velice výživný pořad. Co říkáte na to, že najednou není slyšet o žádných neziskovkách? Opatření trvá necelé 3 dny a už nám herci a lepší lidé umírají hlady. A nezapomeňte, že alternativa je závislá na internetu, který se dá vypnout. Pokud by se, pane, já než dám slovo Ivanovi jako hostovi, pak se k tomu vyjádřím, promiň, Ivane. Co se týká našich lepší lidí, uvědomte si, že oni jsou živení jednak z našich daní a jednak z peněz pana Sorose. Nicméně tím, že teď se hraje o větší hru než hru těch malinkých, tak oni nedostávají dostatek prostoru. Teď je potřeba vytvořit prostor pro armádu. Takže armáda jede jako armáda, to znamená, když tank jede, tak nekouká, jestli mu stojí v cestě barák, plot. A nebo neziskovka. A nebo neziskovka, prostě jede. Hmm. Takže tekonc jsou na chvíli utlumení, ale nebojte se, oni se tady klepou, aby si svých 30 stříbrných vydělali. To oni jako jo. A co se týče toho, že se dá internet vypnout, ano, dá se vypnout a právě proto jsem rád, že Andrej Babiš, premiér, se brání Hamáčkovi vyhlásit výjimečný stav, aby ho nepustil, aby ho nepustil k moci, protože on v rámci by to udělal svého, jako první. Svého, řekl bych, nepřátelského postoje vůči všemu českému, tak by byl schopen ten internet vypnout. A Babiš to neudělal, o tom jsem přesvědčen. Ano. Tak, další dotaz, držíš srdečně zdravím, pánové. Dneska jsem četl, že pan Trump byl v kontaktu s brazilským prezidentem, který je infikován koronavirem. Ano, já to čet taky. Bílý dům svolal krizové jednání. Jak to číst? Chtějí ho skutečně odstavit? A z představy, že by stát řídil Hamáček, se mi udělalo šoufl. Děkuji za odpověď a přeji hezký večer. Jana Strutnova. Milá Jano, jako na tu otázku se těžko odpovídá, protože tady už nejsme u obecních tendencí, které můžeme nějakým způsobem posuzovat. Tady už jsme u konkrétních lidí a každý konkrétní člověk se chová jinak vzhledem k tomu, že každý jsme jedinečný, máme nějaké své osobní vlastnosti a schopnosti. Nemám toho člověka přečtenýho, takže vám nemůžu nějakým konkrétním způsobem říct, jak to bude dál. Nicméně obecně každá změna na takovémhle tom stupni má dalekosáhlé důsledky. A protože teď momentálně jsme ve vrchole klinče mezi Deep Statem a těmi lidmi kolem Trumpa, nevím, jak je kdo zavázat na tuhletu stranu, nicméně Brazílie je součástí Ježíši Kriste. BRICSu. Takže tohleto je úder proti, řekněme, té světlé straně. Mám-li použít zkrátku, abych tady zbytečně nemluvil dlouho. Já se obávám, že po této zprávě Deep State bude dělat všechno možné, aby Donalda Trumpa odstavil
na základě nějakého lékařského konzília do nějaké karantény. To už nestihnou. Ale on i z té karantény se dá vládnout. Takže já si spíš myslím, ale že se o to pokusí, jsem přesvědčený. To je asi musí, jistě, protože jim teče dobot. Ano. Takže uvidíme, jak se to vyvrbí. Pokud by se nenakazil a nedostal se do vážného stavu, tak i z té karantény by mohl vládnout dál. Tak mám poslední otázku, protože už nám vypršel čas. Ano. Tak jako poslední tedy vemu telefon, teď jsem měl SMSky, tak vemu telefon, aby byl spravedlivý. Tak, dobrý večer. Slyšíme se? Už to položil. Už to pán položil. Má smůlu. Má smůlu. Tak. No jestli mám, ježiš, to je dlouhé. To je dlouhé, já vím jenom konec. 15. března, teď v neděli budu vyvěšovat státní vlajku. Omlouvám se za propis nechyby. A jestli se mám příštích 14 dní modlit, tak to asi budu radši přebíjet náboje a chodit trénovat na střelnici, mám vodní klíče. Takže to je... Správná činnost, akorát bych ještě doplnil, že je třeba si vzít sebou vždycky aspoň 29 kamarádů. Abyste, ano. Tak tady píše Monika, poslední otázka. Dobrý večer k chemtrailsu. Dobrý večer, pánové, děkuji za skvělý pořad, i když je o smutných věcech. Myslíte, že to, co se teď děje, jak se k tomu nestaví EU, by mohl urychlit její zánik? Děkuji, Monika. Moniko, 100%. Já jsem přesvědčený o tom, že teď už ty členské státy a hlavně vlastenecké síly v těch státech a jejich v těch státech hodně, takže toho budou využívat. Určitě. Ovšem, ta Evropská komise pod vedením té Ursuly von der Leyen tak má ohromnou zbraň. Ona drží totiž evropskou kasu. A za prachy, jak známo, dokážou zradit i dříve kovaní hrdinové. Ano, do té doby, než ty lidi dostanou hlad. Do té doby, než ty lidi dostanou hlad, pak jim jsou peníze na nic. Tak. Tak vážení přátelé, dnešní pořad s Ivanem Kratochvílem je u konce. Já musím přiznat, že byl velmi výživný. Podívám se na něj příští týden s dalším analytikem. Bude to trochu z jiné strany. Tady to bylo slova praktika, tam to bude slovo analytika Martina Kollera. Že ho pozdravuju. Budu ho pozdravovat, kterým jsem domluven na úterý na 19. hodinu příští týden. Ivane, já ti děkuju, že jsi si udělal čas, přijel jsi k nám. Děkuji ti za to, za ta témata, na kterých jsme se domluvili, protože to byl opravdu pořad, který hodně lidem měl za úkol otevřít oči. Tak, pokud otevře oči a zabrání tomu, co tady predikujeme, že by mohlo vzniknout, budu jenom rád. Já taky. Tak, vážení přátelé, to je od nás všechno. Já vám přeju dobrou noc a věřím, že se vám budou i další pořady dnešního večera líbit. Mám takový dojem, že tady Soňa načetla nejnovější zprávy, takže je budete moci slyšet. A já se s vámi těším na slyšenou v neděli, kdy ve 20 hodin po pravidelných pořadech, tedy o rytířských řádech a mé knížce o Betince, tak ve 20 hodin budu mít přímém pořadu Jiřího Kobzu, kde se budeme bavit o 15. březnu o vládě, o návrhu na významný den a vůbec probereme tu politickou situaci poslední dní. Takže to bylo ode mě všechno. A můžu ano? Poslední větu? Ano, může. Jestli vás o něco můžu poprosit, obejměte jeden druhého, každý svého partnera, dejte si pusu a zůstaňte lidmi. Ať už se ve světě děje cokoliv, buďme lidi. Dobrou noc. Dobrou noc.